Na Štědrý den v sobotu 24. prosince byla vánoční atmosféra cítit na každém kroku. Jinak tomu nebylo ani na hřbitově ve dvoře Králové nad Labem, kde se lidé sešli, aby společně vyslechli vánoční koledy. Dneska jako každý rok už možná tradičně zde pořádáme vánoční koncert. Děláme to snad proto, abychom právě tohle smutné místo aspoň na chvilku, na tu hodinku oživili a hlavně abychom těm lidem, kteří přijdou sem na hřbitov vzpomenout na svý blízký, zapálit jim svíčku, abychom jim to odpoledne trošku zpříjemnili a trošku je naladili na tu vánoční atmosféru. Úderem 14. hodiny všechny přítomné, kterých se i přes nepřízeň počasí sešlo opravdu hodně, přivítal organizátor celé akce Josef Kňourek. Farář Jan Čekala připomenul lidem důležitost Vánoc a popřál příjemné a nerušené svátky. Pak už se mohli děti a jejich doprovody podívat na betlém, vystavený uvnitř kaple. O koledy se postaral Jan Neruda, který na varhany doprovázel Janu Machkovou. Jana Nerudu a Janu Machkovou střídal Královédvorský žesťový sextet pod vedením Petra Hulíka. Před 14 lety jsem dostal nápad, že vlastně bych mohl něco uspořádat, nějaký vánoční koncert nebo něco podobného právě zde na hřbitově, v místech, kde se schází dost lidu. Původní záměr byl buď to první nebo druhý svátek vánoční, ale když jsem na Štědrý den chystal právě tento koncert, tak jsem zjistil, že právě odpoledne na Štědrý den sem přijde nejvíc lidí, aby zapálili svíčku a vzpomenuli na své blízké. A tak jsem říkal, proč bych nepřišel za lidma. Tak jsem to rok poté zkusil a myslím, že úspěch se dostavil. Manželé Goldschmidovi se postarali o teplou medovinu a punč a nechyběl ani čaj pro děti a řidiče. Mezi lidmi se pohybovali děti ze sdružení Střelka. Ve staročeském oblečení tak podtrhovali ladovskou vánoční atmosféru, která připomínala blížící se Štědrý večer a příchod nového roku. Když se blíží nový rok, myslíme na celou budoucnost každého z nás, našich rodin. Samozřejmě Evropa a svět má strach před krizou, ale přece to je na nás, co uchováváme z minulosti v našich srdcích, jaké budou naše vztahy, jak budeme přát nejenom šťastného nového roku, ale pak potom na to pamatovat a snažit se, abychom přispěli tím našim přáničkům, našimi dobrými skutky, našim úsměvem, abychom byli vůči sobě navzájem opravdovými přáteli. To vám přeji do nového roku.